Pavle, jaký to bylo se zahrát proti bývalému týmu? Tak, jak jsem už jednou řekl nebo víckrát, nebylo to nic nového, už jsem proti svému bývalému zaměstnavateli hrával, co proti Baníku Havířov, takže nebylo to nic nového a myslím si, že jsem ten zápas vedl celkem dobře, když první zápas s Radkem Košťálem to bylo takový, se známe, hodně spolu trénujeme, takže jsme se znali, bylo to spíš o vůli, možná se rozhodlo i trošku štěstíčko. A ten druhý zápas s Šepánkem Davidem, tak to jsem si myslím, že jsem byl lepší a zasloužený jsem si vyhrál. Tím jsme vyhráli 4-1. Jak bys rozhodl ten nástup do té extraligové soutěže? 4 zápasy, 4 vítězství, ztratil jste pouze 2 zápasy. No tak zatím musím říct, že se nám daří docela dost, ale myslím si, že ti nejtěžší soupeři teprve přijdou, že to byly, nechci říct, že to byly slabé celky, ale myslím si, že budou bojovat o ty slabší příčky a my budeme bojovat spíš o ty lepší, ale s těma lepšíma jsme ještě zatím nehráli. Koho považuješ za dalšího favorita? Ještě jednou? Nerozumím. Koho považuješ za dalšího favorita? Za největšího favorita, koho považuji. Tak za největšího, tak určitě to přeju nám. A za největšího favorita těžko říct, protože jsou tam 4 vyrovnané celky, které to můžou vyhrát. Myslím si, že rozhodne zase samozřejmě celková forma v tom playoff a jaký bude mančaft, jaký bude tým a je tam teď ještě brzo si myslím na to, kdo to bude mistr nebo. Ale netroufnu si říct šampiona nebo. Po té době to se Vítkem Brodě, tak už můžeš rozhodnit, jak se ti tady líbí a jaká je tady parta vůbec. Tak parta je tady výborná, líbí se mi tady moc. A samé pozitiva jenom. Měl jsem to samé v Králováku, pohoda, všichni pohodoví kluci, lidi, takže super.